celkem... Ještě se asi to nějak proběje na to. No, tak můžeme. Dobrý den, vážení přátelé, na dnešní odpoledne jsme připravili přednášku profesora Michala Křížka o Pražském orloji. Pražský orloj, kosmologický model vesmíru z 15. století. Tak jo, tak moc děkuji za slovo. Tak podle výzkumu Zdeňka Horského, Stanislava Macháčka, Emanuela Procházky, Pražský orloj nevznikl v roce 1490, jak se kdysi soudilo, že ho udělal mistr Hanuš Jan z Růže, ale v roce 1410, možná dokonce 1409. Ten příslušný článek o tom, kdy Pražský orloj vzniknul, a ty veškeré historické materiály jsou tady v článku přímo Stanislava Macháčka, to je číslo pokroku, který jsme věnovali Zdeňku Horskému, a pak vyšlo další číslo. Obě ta čísla se dají nalézt na digitální matematické knihovně Digital Mathematics Library CZ, jsou volně dostupná zdarma. No a my se teda budeme zabývat v naší přednášce dvěma takovými základními tématy. První bude, co ukazuje astronomický ciferník Pražského orloje. Tam je spousta kružnic, co ty jednotlivé kružnice znamenají, a ve druhé části se pak podíváme dovnitř, co to řídí. Ta nebeská sféra, která je zakřivená, tak je tady rozvinutá do roviny pomocí takzvané stereografické projekce, kdy, já to možná ukážu tady, kdy tady je nebeská sféra, tady si představte žárovku a teďka rozsvítíte tu žárovku a veškeré poledníky, rovník a dejme tomu obratník raka, obratník kozoroha se vám zobrazí tady na tyto kružnice, poledníky se zobrazí tady na tento kříž, co je tady, protože na nebeské sféře máme podobně jako na zemském globu nebeský rovník, pak tam máme obratník raka, obratník kozoroha. To je, jako kdybyste si představili zeměkouli, uprostřed by byla žárovka a promítli to na nebeskou sféru. Navíc na nebeské sféře máme ekliptiku, to na zemském globu nemáme. No a půjdeme na další slide, tak já bych tady na tomto místě rád poděkoval všem svým spoluautorům, kteří jsou tady napsáni, a taky autorům tady těchto dvou speciálních čísel, protože jsme na kosmologické sekci, tak hned na začátku bych tady uvedl, proč tento orloj je v rozporu s teorií relativity. Tak je to geocentrický model vesmíru, protože tady Koperník ten žil zhruba, nevím, o 100 let později. Jo? Takže uprostřed byla země, nehybná země, a všechno se točilo. Tady sluneční ukazatel, měsíční, i celá ekliptika se točila kolem země. Takže byla nehybná země. No a snadný důkaz, že je to ve sporu s teorií relativity, je tento. Neptun je vzdálen od země, tady bude země, 4 hodiny, světelné hodiny. Světlo z Neptunu jde 4 hodiny. A kdyby země byla nehybná a Neptun se kolem ní takhle točil, tak to musím vynásobit tady tenhle poloměr krát 2π. No a tohle je větší číslo než 24 hodin, jo? 24 světelných hodin. Takže Neptun, kdyby země byla pevná, tak by se kolem země otáčel nad světelnou rychlostí. Jo? No to je ve sporu s teorií relativity, takže geocentrický model je špatně, i když tehdy bylo to samozřejmě úžasného něco. Tak, půjdeme na ty kružnice. Tak na nebeské sféře je 6 základních kružnic. My si je tady teďka ukážeme. Tak samozřejmě, jak už jsem říkal, je tam nebeský rovník, ten je tady názorně modře. To je hlavní kružnice. Hlavní kružnice má střed ve stejném bodě jako ta nebeská sféra, která je tady znázorněna touhle kružnicí. Tak a ten se nám zobrazí tady na tuto kružnici, která je tady zakrytá, tady končí takhle. Když to promítnu, tohle je bokorys, tohle je půdorys. Tak, pak tady máme ekliptiku. Ekliptika je pomyslná dráha slunce po nebeské sféře a ta se nám zobrazí tady na tenhle ten prstenec. Když se podíváte. A pak je tam ještě třetí hlavní kružnice, ta je červená tady, a to je pražský horizont. To je tato kružnice, takhle na nebeské sféře, pražský horizont. A ta se nám zobrazí tady na tuto kružnici. Tady je pražský horizont, takhle to jde dolů, tam už se to nevešlo. No a pak jsou tady tři vedlejší kružnice důležitý, tak je tady obratník Raka, to je tahle zelená kružnice, ta se nám zobrazí tady na tu největší kružnici, tady na tuhle, pak je tady obratník Kozoroha, ta se nám zobrazí tady na tuhle nejmenší kružnici. A pak je tady ještě kružnice astronomické noci a to je vedlejší kružnice a to je kružnice, když je sluníčko 18 stupňů pod obzorem. Jo? Takže takhle byl horizont pražský a když je 18 stupňů pod obzorem, tak uděláte kružnici. Čili když se tady ten sluneční ukazatel bude nalézat někde tady v této černé oblasti, tak si můžeme být jisti, že je sluníčko 18 stupňů pod obzorem. Takže to je na úvod, co jsou to tady za ty kružnice. Za chvíli vám ukážu, že tady tyhle oblouky, které odpovídají takzvaným planetním hodinám, kružnice nejsou. I když vypadá jako kružnice, ale tak to kružnice nejsou. Tak, matematici formulují svý tvrzení ve formě matematických věd, tak já vám hned tady na začátek ukážu větu. Ukážu vám 10 vět, já většinou vždycky uvádím 10 příkladů nebo protipříkladů, tak dnes vám ukážu 10 matematických vět o orloji. Takže stereografická projekce je konformní zobrazení, to je zachovává úhly. Takže třeba poledníky jsou kolmý na rovník na nebeské sféře i na zemském globu. No a tady tyhle ty poledníky, které jsou tady, jeden odpovídá 0 stupňům, jeden 90 stupňům, jeden 180, jeden 270 stupňům, tak jsou kolmí, to je vidět tady na tuhletu, na nebeský rovník. Je to kolmí. No ale pak je mnohem netriviálnější případ, že například, já to ukážu tady na tomto obrázku, ekliptika svírá s nebeským rovníkem úhel 23,5 stupně. No a ten samý úhel je tady. Musíte si samozřejmě vzít tečnu tady v tomhle bodě a tady taky tečnu a tady ten úhel bude 23,5 stupně zase. Tady bych jen tak upozornil na takovou věc, která se stala při rekonstrukci roku 1866, kdy omylem vyrobili ekliptiku stejně velkou jako nebeský rovník. Jo? Oni jsou to obě hlavní kružnice, to je tady vidět, tahle je hlavní kružnice a ekliptika je taky hlavní kružnice, čili mají stejný poloměr na nebeské sféře, ale v té projekci se to mají různý, že to je nelineární zobrazení. Takže nebeský rovník je tady od tohohle bodu M s čárkou do N s čárkou, zatímco ekliptika je tady od bodu K s čárkou do R s čárkou. Takže tady je vidět, že tahle úsečka je mnohem delší než tahle úsečka. Takže tehdejší restaurátoři udělali stejně velkou tu ekliptiku jako nebeský rovník a pak se ta ekliptika nedotýkala obratníku Raka a obratníku Kozoroha. To jim vytýkal pan profesor Studnička, matematik, František Studnička. Pak se tady musela přidělat takováhle obruč, aby se teda ekliptika dotýkala obou obratníků. Takže to je jediný orloj na světě, který má takovouhle obruč, a mělo to ale tu výhodu, že tady jsou jednotlivá znamení. Každý to znamení, který má 30 stupňů, je rozděleno takhle na 6 dílků, takže v podstatě jeden dílek je tak zhruba 5 dnů a to už je docela jako dost přesně vám řekne, který den je v roce. Tak, půjdeme na další větu, mnohem důležitější. Tak Claudius Ptolemaios znal větu, že kružnice ležící na kulové ploše a neprocházející středem promítání se při stereografické projekci zobrazí opět na kružnici. Já tady takovou jednu kružničku mám v kapse a teď si představte, že tady mám žárovku, to radši ukážu tady, a teďka, když ji rozsvítím, tak tahle kružnička se mi bude vrhat stín na tuhletu rovinu, zase kružnici. Protože když máte normálně kružnici a natočíte ji mírně, tak je to elipsa. Jo? Obecně je to elipsa. Ale jakmile je ta kružnice na kulové sféře, tak se vám vždycky promítne na kružnici. Jo? A nebo ve speciálním případě na přímku, to je tady znázorněno v té další větě, že kružnice ležící na kulové ploše a procházející středem promítání se při stereografické projekci zobrazí na přímku. Prostě, když budu mít kružnici, která prochází tady severním polem, no tak vezmu rovinu, která tou kružnicí prochází, a ta rovina společně s tou rovinou, která je tečná v jižním pólu, tak vám definuje přímku. Průsečík dvou rovin je přímka. Ale mnohem těžší je dokázat tu větu číslo 1, tak já vám tady jenom velice stručně nastíním, jak vypadá takovej důkaz. Tak vezmeme si tady nějakou kružnici, která není teda zrovna třeba rovnoběžná tady s touhletou rovinou, do které se promítá. A teďka platí věta, že všechny tečny k této kružnici, tady z tohohle bodu, jsou stejně dlouhý. Ty mají všechny stejně velkou, všechny mají stejnou délku. Tak já si vezmu libovolný bod na té kružnici a tohle je teda takový kužel, můžete si to představit jako kužel. Vezmu si libovolný bod a spojím severní pól, kde je teda ta žárovka, s bodem A a dostanu tady nějaký bod A s čárkou, A se dvěma čárkama tady v této rovině. No a teďka a tady tím bodem A z vrcholu toho kuželu vedu další přímku, tam mi to protne v bodě B. No ale zase z bodu B všechny tečny jsou stejně dlouhý, čili tato úsečka AB je stejně dlouhá jako BS. Ono je to tady se šikma braný, proto to takhle nevypadá, ale jsou stejně dlouhý. No a když jsou stejně dlouhý, tak tady tenhle, teďka je vidět dále, že ten trouhelník je podobný tady tomuhle trouhelníku, a pak dostanete, že ta kružnice se vám zobrazí na kružnici tady v této rovině omega o tomhletom poloměru a o tomhletom středu. No a pak to můžete jenom lineárně všechno zdeformovat a posunete se takhle sem, homotopicky bych měl říct, deformovat, jenom zvětšení, zmenšení. No a ta kružnice by měla střed tady na této přímce SJ, kde protne tady tuhletu rovinu, a tady ten poloměr by měla. Tak to je jenom nástin důkazu. Nejstarší záznam o orloji pochází z roku 1570, kdy Jan Táborský z Klokotské hory napsal pojednání o orloji. Tam je takovýto obrázek A já, když jsem si to proměřoval, tak je to naprosto přesně nakresleno. Všechny teoretické vzorečky, které jsme o orloji odvodili, tak s tímhle naprosto perfektně pasujou. Tak teďka, abychom si trochu odpočinuli od matematiky, tak vám ukážu pár obrázků historických. Tohle je z doby, kdy byla korunována Marie Terezie, tak tady vidíte, že Měsíc ani sluníčko se nepohybovaly po ekliptice, to se pak časem nějak tam udělalo. Tady je kalendářní ciferník, vypadá jinak než dnešní kalendářní ciferník. Tohle z roku 1794 zase orloj proběhl rekonstrukcí, zase vypadá jinak. Tady třeba už jsou vidět jakoby lunety, ale když jsem si je spočítal, tak jim jich vyšlo 13. Jo. Teďka tady máte z té velké opravy roku 1866, krásná ekliptika, jen tak mimochodem, předtím ten prstenec ekliptiky, který byl na tom předchozím orloji, tak ten je uložen v depozitáři Městského muzea, je to teda hrozně obrovská kružnice nebo kruh. A tady je orloj na přelomu století 19. a 20. Tady už jsou vidět podle mého názoru koleje, od nějaký koňky asi. A když se přeneseme do roku 1902, tak tady jsou dokonce tramvajový dráty, takže patrně tramvaj jezdila před orlojem roku 1902. Půjdeme dál. S orlojem je spojená i smutná historie, kdy to zasáhl nějaký zbloudilý granát dělostřelecký. Pražané tehdy vystavěli tady takovou zítku, aby ochránili tady ten kalendářní ciferník před střelbou a tak. Tenhle obrázek to fotila moje maminka, když v květnu hned po osvobození chodila Prahou. A bohužel se stalo, že ten dělostřelecký granát proletěl dovnitř, tam způsobil požár a tehdy byly dřevěný stropy tam, to samozřejmě prohořelo všechno, takže ten kalendářní ciferník prohořel zevnitř. Naštěstí originál Mánesův je uložen v Městském muzeu na Florenci a ten stroj hodinový, co tam je, tak ten zůstal viset tady na této hlavní ojnici. Jo. Tak tady na střeše podvěží byl zvon, bicí stroj kdysi, ten byl pak snesen níž, ale ten byl převezen z březnovského kláštera, je velice starý ten původní zvon z roku 1313 a jeho fragmenty jsou uloženy taky v Městském muzeu na Florenci. Tak, teďka po válce došlo k velké rekonstrukci orloje a kolem orloje chodil student Milan Patka a chtěl si ho doma zkonstruovat, ten orloj, tak si ho začal konstruovat a najednou zjistil, že tady tato kružnice astronomické noci je nějaká malá. Jo? Malá je z toho důvodu, že jižní pól, to je tady ten bod, jižní pól se nám promítá do středu ciferníku, tak jižní pól je, my jsme na 50. rovnoběžce a když si to nakreslíte, tak se dá ukázat, že jižní pól je přesně 50 stupňů, když byste si spojili polárku s jižním polem, tak 50 stupňů pod úrovní horizontu je jižní pól, neustále 50, to je pevná konstanta. No ale tady je vidět, že jižní pól je mimo černou kružnici, která je definována 18 stupňů pod horizont. Takže je vidět, že to je okamžitě špatně, no tak si pan Patka, tehdy student, dopisoval s magistrátem, a podařilo se mu s pomocí teda pana Zdeňka Horského tam nakreslit teda správnou kružnici. My jsme to teda proměřovali a ta je opravdu s přesností na milimetry tam nakreslená. Perfektně. Já jsem pak ještě napsal s panem Patkou takový článek o nočních planetních hodinách, protože tady je sluneční ukazatel a tady jsou takový oblouky a když je ten sluneční ukazatel třeba tady na tomhle oblouku, tak je 11 hodin babylonského času a jemu vrtalo hlavou, jak je to s nočníma planetníma hodinama, no tak ty se prostě zjistějí tak, že se vezme tady tato ojnice nebo tato ručička, která nese sluneční ukazatel a tady ten druhý bod nám ukazuje noční planetní hodiny. Tak, tohle je pan orlojník Skála a on mi dovolil, abych si změřil všechny kružnice, co tam jsou na Pražském orloji. Tady není žádný zábradlíčko, všimněte si, jo? Takže lidi čekali, kdy spadneme. A když jsme to teda proměřili, třeba zrovna tady měřím prut, ty jsou 2 cm a my to teda všechny údaje jsme brali ke středu toho prutu, čili na každou stranu 1 cm. No a zjistili jsme, že ty kružnice jsou nakreslené hodně nepřesně, jo? Zatímco v té zprávě Táborského je to velice úplně přesně, jo? Tak tady díky řadě rekonstrukcí vždycky se to rekonstruovalo a dělali to lidi, kteří tomu třeba tolik nerozuměli, tak se tam prostě objevila spousta chyb, takže my, když si vezmeme za základ tady kružnici nebeského rovníku, to je 1 prostě pro nás, no tak tady tyhle červené kružnice, tak to jsou nepřesně zakreslené obratníky a horizont na současném orloji, zatímco modře to je teoretická hodnota, která se dá prostě odvodit ze standardních trigonometrických vzorečků. Takže vidíte, že je tady velká chyba třeba v horizontu pražském. Tohle je střed pražského horizontu teoretické a tohle je střed pražského horizontu skutečný, co je tady nakreslený. A tam se to liší asi o, myslím, 6,5 cm, to je poměrně dost. Další chyba je v tom, že ekliptika je tady rozdělená přesně po 30 stupních. Přesně po 30 stupních. Jenomže, když si vezmeme poledníky, ty jsou kolmí teda na rovník, tak tam bych čekal těch 30 stupňů, ale ekliptika tím, že je šikmo k rovníku, tak se zase těch 30 stupňů nelineárně zdeformuje a mělo by to být správně, ty znamení jednotlivý tady by měly být oddělený takovýhlema mírně zakřivenýma kružnicema. Tady je severní pól ekliptiky. Mělo by to být dělaný ne k severnímu pólu nebeské sféry, ale k severnímu pólu ekliptiky. Takže to je drobná chybička, která dělá něco přes 2 stupně. Ono těch chybiček je tam spousta, ale zase na druhou stranu klobouk dolů, co tenkrát dokázali udělat. No a pak se rekonstruoval pražský ciferník kolem roku 2018. Tehdy se ten ciferník přemalovával celkem 4krát. Tady je třeba jeden z návrhů, kdy tady dolní kružnice, teda to, co je pod horizontem, bylo zelenou barvou. Jo? Tenhle návrh se teda naštěstí nepodařilo zrealizovat, protože jednota neustále se snažila zabránit tomu, aby třeba zmizel z ciferníku astronomického model Země, jo? To je geocentrický model, tak ten model tam nutně patří, ale jeden z těch záměrů bylo zrušit tady ten model Země. No tady si všimněte, že ta slavná Patkova kružnice, která se tam podařila protlačit přes magistrát, je tady takhle rozmazaná, což pana Patku strašně naštvalo. A navíc tady je napsáno aurora, což znamená svítání, ale díky tomu, že je to takhle rozmazaný, tak to nebylo čitelný, protože prostě astronomická noc je definována tak, že je 18 stupňů pod obzorem sluníčko. Žádný jako tady nějaký přechodový. Tak potom to dopadlo zhruba takhle, takže takhle to vypadalo v roce 2019. Tady je takový drátěný model. Tam hlavně vadilo to, že tam byla Jižní Amerika, Madagaskar, to vám ještě ukážu na dalším slajdu, který v roce tady 1409 určitě nebyl znám. Tak, my jsme s Janou Žďárskou napsali taky článek Zápas o Pražský orloj, aby tam zůstala ten geocentrický model, aby tam ta zeměkoule zůstala uprostřed z ciferníku, protože zase byly takové tendence, že tady ten obzorník, pražský horizont je tady přerušen tou zeměkoulí. Takže by se tam měl nakreslit jako celý, ale zase si je třeba uvědomit, že sluneční a měsíční ukazatel se nikdy nedostanou semhle do těch míst, takže mě jako nevadí, že je přerušen. No, my si to můžeme představit tak, že uvnitř nebeské sféry podle geocentrického modelu je zeměkoule, čili tohle je zeměkoule, a teďka bychom mohli promítat ze severního pólu zeměkouli tady od bodu J do bodu D s čárkou, tady byl zbytek oblohy, takže i Praha by se nám někam promítla. Teďka je to uděláno tak, že Praha je tady na 50. rovnoběžce toho drátěného modelu, a mně by se líbilo teda, kdyby ve středu byl severní pól zeměkoule taky. Tak, tohle už jsem ukazoval. Tak, půjdeme dál. Tohle je obrázek z roku 1735, kde tady je skutečně uprostřed teda globus terra a tady je napsáno Praha. Krásná matematická věta se podařila dokázat panu doktoru Sandlerovi, to je pracovník Ústavu jaderné fyziky, a já jsem se ptal kdysi astronomů, co je tohleto za křivky, protože mě nějak nešlo dokázat, že by to byly taky kružnice, tak potom se mi podařilo to analyticky vyjádřit a zjistil jsem, že to kružnice nejsou, ale ten důkaz je dost složitý, zatímco Karel Sandler přišel s naprosto geniálním důkazem, který by mě nikdy nenapadnul. Takže když máte pravý úhel, tak pravý úhel jde rozdělit na 6 dílků, protože prostě uděláte 15 stupňů, se dá zkonstruovat pomocí kružítka a pravítka a vy to tam nanesete, nebo 30 stupňů a to rozpůlíte. Takže tady máme nebeský rovník, a tady je 6 stejně dlouhých dílků. Planetní hodina, každý den je stejně dlouhá. V pevném dnu. No a potom umíte zkonstruovat úhel 36 stupňů. Třeba když děláte pravidelný pětiúhelník, tak ten středový úhel je 72 stupňů, rozpůlím ho, dostanu 36. Takže pomocí kružítka a pravítka se dá udělat úhel 36 stupňů a tady si teda nakreslím 54, to je doplněk, tohle je 36, tak tohle je 54. Na 54 zase rozdělím na 6 stejných dílků. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. No a to samý tady, zase budu mít 126 stupňů teď a tady mám 6 stejných dílků. 6 stejných dílků, takže na 3 kružnicích umím rozdělit tu kružnici na 6 stejných segmentů. No a teďka hlavní trik jeho je, proč to nemůžou být kružnicové oblouky, protože není možná trisekce úhlu. My si vezmeme libovolný úhel, tenhle ten úhel, a ten nám tady protne obzorník někde v tomhletom bodě. No a teďka, kdyby byla možná trisekce úhlu, tak bychom mohli skonstruovat tady těchto z těch 6 bodů, protože tady tyhle ty oblouky by byly kružnice. No a to není možný, protože není možná trisekce úhlu. Jo? Takže my jsme tenkrát dostali shodou okolností do pokroku 3 články v jednom měsíci o trisekci úhlu. 2 jsme museli zamítnout, protože ty se snažili ukázat, že trisekce úhlu je možná, zatímco tady pan Sandler na Orloji ukázal, že kdyby byla trisekce úhlu možná, tak tady tyhle ty, to by byly kružnicový, takhle, tak to nejsou kružnicový oblouky, že trisekce úhlu není možná, takhle. Já se můžu zeptat. Ano? A jaký jsou to oblouky, že jste říkal, že analyticky? Je to nějaká složitá racionální funkce. Mám na to odkaz, moment, jestli tady není náhodou, se svým synkem jsem napsal článek Kružnice na Pražském orloji, no, dá se, já vám to klidně můžu poslat pak. Tak jo, tak půjdeme tady na tenhle ten obrázek. Tak, Pražský orloj umožňuje 4 druhy měření času. Tak je tady standardní středoevropský čas, to jsou tady ty římské číslice, ale není jich 12 dokola, ale 24. A tam ukazuje tato ručička, která je spojená se slunečním ukazatelem. Pak je tady staročeský čas, ten je tady na tomhletom 24. A staročeský čas se počítal od západu slunce. Mimochodem západ slunce je taky špatně tady na Pražském orloji, protože tady zapadá sluníčko v 8 hodin, jak vidíte, v době letního slunovratu, zatímco teďka je to tak ve 8:45. Jako standardního času, ne letního. Jo. A takže tam je 4 hodiny chyba. No, takže tenhle 24, protože ten se počítal tak, že když zapadalo sluníčko, tak bylo 0 hodin. Měřilo se to od západu slunce, ale protože každý den nám zapadá sluníčko v jinou hodinu, a muselo být 0 hodin, tak tady tenhle ten 24 se takhle natáčí o 30 stupňů takhle doprava a pak zase o 30 stupňů doleva. Jo? Tohle takovýhle krouživej nebo takovýhle pohyb složitý dělá teda tady tenhle 24. No pak jsou tady teda ty babylonské hodiny nebo planetní hodiny nebo temporární hodiny, ty se zase počítaly od východu času. Když vycházelo sluníčko, aurora, tady je východ, svítání, ortus je východ, tak tady je 0 hodin, 1, 2, 3, 4 a zase to bylo dělený ten den na stejně dlouhý dílky, jenomže v létě byly ty hodiny delší, když jich bylo 12 a v zimě byly kratší samozřejmě. No a pak je tady ještě takzvaný hvězdný čas, tady je taková malá hvězdička. Tohle je znamení ryb, tady tohle je znamení berana a mezi tím je jarní bod na ekliptice. Tady bych chtěl ještě upozornit, že souhvězdí a znamení jsou něco jiného. Ty znamení jsou přesně po 30 stupních tady na orloji, zatímco souhvězdí ryb má prostě nějakou dílku a navíc se to teďka moc nekreje, protože jarní bod cestuje po ekliptice v důsledku precese zemské osy. Zemská osa dělá takovýhle pohyb jednou za 26 000 let, popíše dvojkužel. A v důsledku teda precese zemské osy se jarní bod posunuje zhruba o 50 vteřin za rok, ale za těch třeba 400 let nebo 600 let to už narostlo, já nevím, o 10 stupňů. No, pak je tady samozřejmě ještě smrtka někde tady v těchto místech, tam má zase přesýpací hodiny, kdysi to bylo tak, že každou hodinu přesýpala, otočily ty hodiny, pak to teda nefungovalo, nevím, jestli to teď funguje. Na věži jsou hodiny, z boku orloje tady v zhruba v těchto místech jsou hodiny. Kdysi tam byly teda sluneční hodiny, podle těch se ten orloj šteloval, ale Dneska už jsou tam normální hodiny. No pak je tady teda zodiak. Tady jsou teda jednotlivá znamení. Tady začínáme Beranem, pak je Bík, Blíženci a tak dále. Co konstruktéři orloje netušili, že orloj vám bude ukazovat ještě, kde se nalézá supermasivní černá díra, která je v centru naší galaxie, protože ta leží v souhvězdí Střelce a shodou okolností galaktická rovina protíná ekliptiku v bodě, kde je ta supermasivní černá díra. Takže kdybyste chtěli vědět, kolem čeho se to tady všechno točí, že my sice obíháme kolem Slunce rychlostí 30 km za vteřinu, ale kolem středu galaxie obíháme rychlostí 230 km za sekundu. Jo? To byste byli v Brně za vteřinu takovouhle šílenou rychlostí. Tak je to teda v souhvězdí Střelce, takže kdyby náhodou jste přišli na Staroměstský náměstí, zajímali byste se, kde je střed naší galaxie právě, viděli sluneční ukazatel takhle, měsíční takhle, jak byste zjistili, kde je střed naší galaxie. Ono, naše galaxie se točí kolem centra kupy galaxií v Paně a ta naše galaxie ubíhá rychlostí 600 km za sekundu. To byste byli z jednoho konce republiky na druhým. No a Pana je tady tohleto znamení, takže kdyby tam byl měsíc takhle, sluníčko takhle, tak to extrapolujete a tady je teda střed naší supergalaxie v Paně. Podle tohohle P poznáte, že to je Pana. Tak, půjdeme dál. Tady na orloji je fantastické zařízení, který je skrytý tady v měsíční kouli. Tady je měsíční koule a ta je z jedné strany nabarvená černě a z druhé strany je stříbrná. A orloj ukazuje fáze měsíce, jo? Jak vidíte prostě, jestli je v novu nebo ve první čtvrti a tak. A je to vymyšleno naprosto geniálně. Tady uvnitř je takový závažíčko a jsou tam něco takového jako dva závity ze šroubu. Tohle je jako, takové něco jako šroub. A tady jsou takhle ozubený, to je něco jako matka, jo? Představte si matku. A teďka, jak se ten měsíční ukazatel hýbe takhle po ekliptice, tak to závažíčko míří pořád dolů, ale tím, že míří pořád dolů, tak se jakoby zašroubovává, tady ten šroub se neustále zašroubovává do té matky a tím pádem vzniká to po otáčení té koule. Když se rekonstruoval orloj v roce 1866, tak taky spočítali špatně ten počet zubů a on se jim jinak točil ten měsíc, než bylo zdrávo. Ale teďka je třeba ho občas samozřejmě upravit, protože ten chod měsíce není v žádném případě synchronizovaný třeba s rotací Země a tak. Takhle vypadají orloje, takhle by vypadal orloj, kdybychom ho udělali na rovníku, tohle by byl teda horizont, tohle na obratníku Raka, takhle někde, já nevím, v Řecku nebo v Egyptě, tohle je u nás, to je asi nejhezčí, tohle někde v Rovaniemi, někde ve Finsku a takhle by vypadal na severním pólu, kdyby jsme tam teda zakreslili kružnici astronomické noci, obzorník a tak. Takže teď se podíváme na tuhle desku, která je umístěná tady z boku na tomhletom místě a tam se píše, že unikátní radniční orloj vytvořil v roce 1410 mistr Mikuláš z Kadaně dle výpočtu Jana Šindela. Jeho dnešní bohatá pozdně gotická výzdoba pochází z roku 1490, kdy byl orloj opravován mistrem Hanušem z Růže. Tak o tom jsem tady mluvil už. A my se teda velice jenom stručně zastavíme u Jana, nebo u Jana Šindela, který se narodil roku 1375, patrně v Hradci Králové, pak byl bakalářem na Pražské univerzitě, tehdy to nebyla samozřejmě Karlova univerzita, to se jmenovalo až později. V roce 1399 se stal mistrem, to je dnešní magistr, pak byl správcem farní školy svatého Mikuláše, ta je shodou okolností na skoro tom samém místě, jako je dnešní matematicko-fyzikální fakulta na Malostránském náměstí, pak byl 1410 rektorem dokonce, rok před ním 1409 byl rektorem mistr Jan Hus, no a jeho tabulky používal třeba Tycho Brahe. Takže dolní ciferník slouží jako kalendář, doplnil ho tam, byl doplněn později, původně se otáčel ručně, ale Jan Táborský pak k němu udělal kalendářní stroj. Tak tady je taková střelka nahoře, která ukazuje, který den v roce je. A tohle už jsem říkal, že originál je v Městském muzeu. Tak, teďka půjdeme tady touhletou malinkou brankou dovnitř a vylezeme do prvního patra semhle a zezadu tato kalendářní deska Pardon, tady je pohled z prvního patra do druhého patra. To je asi 6 metrů na vejšku, odhaduju. A tam ten hlavní jící stroj reguluje stroj ukazovací, ten ukazuje polohy nebeských těles, diferenční, ten vyrovnává, protože měsíc se nepohybuje rovnoměrně po svý dráze, vyrovnává pohyb měsíce, pak je tam bicí stroj, který ovládá zvon ve věži, pak je tam zvonící stroj. Ten zvonící stroj je spojen s průvodem apoštolů a tady smrtka táhá za provaz a tady nahoře je taky zvonek v této věžičce. Pak je tam 24ník, to je ten stroj, který hejbe s tím prstencem, tady tímhle s tím černým prstencem. No a pak je tam kalendářní stroj. Ten kalendářní stroj je úplně nejjednodušší, ten můžete spatřit teda z prvního patra ze zadu. Takže tady je ozubený kolo, který má 365 zubů a ten stroj je udělaný tak, že každý den se to posune o jeden zoubek, čili tato deska má velice pomalej pohyb, jenom jednou za rok se otočí. No a když je přestupný rok, tak se to holt musí jednou za 4 roky zhruba doštelovat ručně. Tak, my se teďka podíváme na ten ukazovací stroj, tak tady na tomhletom ciferníku obíhá měsíc, sluníčko a celá ta ekliptika různými rychlostmi. A na to stačili tehdejším orlojníkům jenom 4 ozubená kola, aby tohle zařídili. Tady jsou 3 ty kola. Ta kola mají zhruba 116 cm v průměru takhle. Jsou stejně velká, ale každý má trochu jiný počet zubů. A do všech těchto kol zapadá 4. kolo, který má 24 zubů. To je teda na takovém pastorku, oni jsou teda od sebe ty pastorky, ale je to jako na jedný hřídeli napevno. A tím, jak se takhle točí ten pastorek, tak se ta kola otáčejí a tím, že každý má jiný počet zubů, tak se točí jinou rychlostí a ven je to vyvedeno tak, že tam je trubka, uvnitř je menší trubka a ještě uvnitř té menší trubky je tyč. A tady si všimněte, že na tom tohleto první kolo má tady takhle závaží a to je protiváha kvůli této ekliptice, jo? Takže to vnitřní, tady to vnitřní kolo hejbe tady s touhle ekliptikou, čili ta ekliptika je na té tyči, ta není na té trubce, ale na tyči. A tehdy už věděli, že ta excentricita by jim vymlátila ložiska, tak proto sem dali protiváhu olověnou. Takže tohleto první kolo Má 365 zubů a otočí ekliptikou jednou za hvězdný den, to je za 23 hodin, 56 minut a 4 sekundy. Tím, že to je vzhledem ke hvězdám. Ta zlatá hvězdička, která byla tady, tak ta se otočí jednou za 23 hodin, 56 minut, 4 vteřiny. A hvězdný den se počítá tak, že když jarní bod prochází takhle poledníkem, který jako je místním poledníkem, tak tehdy začíná hvězdný den, čili jako 0 hodin. Tak to druhý kolo má 366 zubů, čili to se liší jenom od sebe o jeden zub. A otočí ten sluneční ukazatel jednou za střední sluneční den, to je za 24 hodin, takže to způsobuje, že to sluníčko se tady velice pomalinku pohybuje po této ekliptice a je to zase pohyb, který je v určitý ekliptice jednou za rok ho oběhne. Ale dohromady se to celý točí, tohleto jako tím, že se sluníčko obíhá Zemi v geocentrickém modelu jednou za den, tak se to točí ještě celý. Tady právě si všimněte, že jsou různé ojnice, aby to drželo to sluníčko pořád na ekliptice, měsíc na ekliptice. Je to velice složitě vymyšlený, ještě aby se třeba nesrazil měsíční ukazatel se slunečním ukazatelem, tak jsou tady velice rafinované zařízení, které to obcházejí. Na to třetí kolo má 379 zubů, rotuje se středním vzdáleným pohybem měsíce. Normálně se nám hvězdná obloha otáčí směrem na západ, ale měsíc vůči tomu putuje na východ. I když celou oblohou se točí na západ, ale každý den se posune na východ zhruba o tady 12 stupňů. Kdyby tam tehdejší konstruktéři místo 379 zubů vzali 380 nebo 379, tak by se jim to velice brzo rozjelo. A poloha měsíce se samozřejmě musí taky občas zregulovat, tak nám vrtalo hlavou, jak tehdejší konstruktéři mohli udělat takhle velký kolo, který má 379 zubů, s takovou přesností. Já jsem si to měřil a vzdálenosti těch zubů jsou opravdu s přesností na 10 milimetrů vypilovaný. Ale tohle je jako v 15. století, jo? O tom se bavíme tehdy. To nebylo tak snadné. Tak i kdyby si oni spočítali, jak má být velikost toho zubu, třeba s přesností na 100 milimetrů, tak když byste nanášeli takhle kolem kola tu hodnotu, tak se netrefíte zpátky, protože při každém tom, kdyby ta chyba byla 100 milimetrů, tak za těch 369 zubů vám ta chyba naroste na několik centimetrů. Nebo několik milimetrů. Takže my jsme udělali takovou teorii, že si vezmeme nějaký provaz, obtočíme to kolo, kde ještě nejsou vysekané zuby, pak uděláme takhle přímku, na to můžu nanést kružítkem 379 zubů, no a pak pomocí stejnolehlosti tady přenesu takový značky a ten provázek obtočím kolem toho kola a tam, kde budou ty značky, tak tam vysekám ty příslušné zuby a pak se to nějak jemně dopilovalo. Zdeněk Horský se totiž ve své slavné knížce domnívá, že se to dělalo zkusmo, ale já nevěřím, že by se to dělalo zkusmo, jo? Takže to by se asi netrefili. No a podobně je to s těma dalšíma kolama, tím, že jsou tady tyhle ty čísla po sobě jdoucí, tak mají úplně jiný prvočíselní rozklady. A tady je 73, tady je 61, to jsou mnohouhelníky, které nejdou zkonstruovat. A tohle je prvočíslo, ale není to prvočíslo tvaru 2 na n-tou plus 1, protože slavný matematik Karl Friedrich Gauss dokázal větu, že když máte lichý prvočíslo, tak pomocí kružítka a pravítka lze zkonstruovat pravidelný p-úhelník tehdy a jen tehdy, když to prvočíslo je tvaru 2 na n-tou plus 1. Takže když si za n dáte jedničku, tak p je 3, trojúhelník umíme zkonstruovat, když si tam dáte dvojku, tak to je 5 dohromady, pětiúhelník umíme zkonstruovat, když tam dáme čtyřku, tak dostaneme prvočíslo 17 a to uměl Gauss konstruovat, ale tohleto prvočíslo není tohoto tvaru, takže tam euklidovská konstrukce není možná, takže třeba vás napadne jiný způsob, jak v 15. století mohli vypilovat do takhle velké, to je před husitskýma válkama ještě, jo, jak mohli vypilovat takhle přesně zuby. Tak, teď se podíváme na bicí stroj Pražského orloje, tak ten obsahuje dvě takový zajímavý kola, které nemají stejně dlouhý segmenty. Tady je taková západka, ta se zvedne nahoru a to kolo se postupně otáčí a podle toho, jak je dlouhý segment tady, tak podle toho odbíjí příslušný počet hodin. No a tady je ještě takový malý kolečko, který já mám shodou okolností tady a to má tady jeden ten segment dílku 1, tady má dílku 2, dílku 3, dílku 4, dílku 3, dílku 2, dílku 1. A ta západka musí současně zapadnout do obou kol, aby se spustil ten mechanismus, který dělá odbíjení zvonu ve věži. Takže to malé kolečko má teda tady tyhle ty zářezy, to je taková pila 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4 a tak dále. Tato čísla se periodicky opakují. Součet tady těchto čísel je 15. Tak a teďka tady si můžeme podívat ještě na detail. Tady je teda to malý kolečko závěrkový, tady je velký závěrkový kolečko, který má teda různě dlouhý segmenty. Tady se zvedne packa. Tady jen tak mimochodem mezi jedním úderem a dvěma údery není zub, protože ten by byl tak tenký, že by se jim ulomil. Tak půjdeme dál a za každý den ten zvon ve věži bude být 300krát. 1 plus 2 plus 3 plus 24 dá dohromady 300. A tohleto číslo je dělitelný tím S, což je 15 v našem případě, čili na začátku každého dne to velký oběžný kolo a to malý budou vždycky ve stejné poloze. No a co je krásný, že když se to malý kolečko takhle točí, tak tady je 1, 2, 3, 4, ale pak je 3, 2, 1. A tady součet těchto dvou čísel 3 a 2 dá 5, 1, 2 a 3 dá 6, 4 a 3 dá 7 a tak dále. A takhle se to vždycky opakuje. Čili to malý kolečko vždycky, když je na tom velkém kolečku závěrkovým zářez, tak to malý kolečko je tak šikovně nastavený, že to zapadne do obou těch zářezů. A já vám teďka ukážu, jak to vypadá v praxi. Takže tohle pro 16 hodin. Teď se zvedlo a teď to pojíždí po segmentu, který je dlouhý 16, čili 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1 rovná se 16. A ta západka tady vždycky zkouší, jestli zapadne do obou koleček závěrkových současně. Jakmile zapadne do obou současně, tak se zastaví odbíjení zvonu ve věži. Takže tady je vidět to malé kolečko vzadu. Pořád ještě se nepodařilo, aby zapadlo do obou současně. A teďka už se to konečně podaří. A zvonění se zastaví. Takže takovýhle rafinovaný mechanismus udělali. Tak, půjdeme na další obrázek. Takže teď si ukážeme, jak trojúhelníková čísla, která jsou definovaná tímto způsobem 1 plus 2 až k, tohle je jejich hodnota, souvisí s bicím strojem Pražského orloje. Takže já budu mít nějakou periodickou posloupnost, která bude vyjadřovat délky tady těch vzdáleností. Symbolem S si označím, v tom speciálním případě to byla 15, ale to bude součet těch délek. A teďka je to uděláno tak, tohle teda trojúhelníkové číslo 7, že tady je jeden úder zvonu, tady jsou dva údery zvonu, tohle ty tečky nahoře, ty odpovídají délkám segmentu na tom velkým závěrkovém kole a tady ta čísla dolní, ta odpovídají délkám segmentu na tom malém kolečku závěrkovým a vidíte, že vždycky na konci toho odbíjení se nám, bych tak řekl, ten součet prostě přesně bude odpovídat tomu příslušnému počtu úderů zvonu ve věži. Tak my jsme se zabývali vztahem mezi trojúhelníkovými čísly a tím a máme takovouhle definici. Periodická posloupnost a I, která označuje teda délky segmentu na tomhle malém kolečku, se nazývá šindelovská na počest Šindele. Jestliže pro každé přirozené číslo k existuje přirozené číslo n, takže to trojúhelníkové číslo je součet těch délek tady na tom malinkém kolečku. My jsme si říkali, když může být košijovská posloupnost, tak proč by nemohla být šindelovská, aby jsme ho proslavili. Dokonce se dostal do Encyclopedia of Integer Sequences. Tak a dokázali jsme větu, že periodická posloupnost je pro liché číslo S šindelovská, jestliže pro každé k menší než tohle existuje přirozené číslo n, takže platí stejný vztah. Když porovnáte tady tuhle definici, tady s touhletou větou, tak je to to samé, až na to, že tady je pro každý přirozený číslo k, by se muselo tohle prověřit. Jenomže pro každý, já nemám tolik času, abych to testoval pro každý, ale tahle věta říká, že to stačí vyšetřit jenom pro konečný počet čísel. Takže když si vezmeme za to S 15, tak 15 a 1 je 16, děleno 2 je 8, takže mi to stačí prověřit pro k, všechna k menší než 8 a to je k7. Čili mi to stačí prověřit takhle, že to vyjde pro tohle a dál už to musí pokračovat až do nekonečna. To jsme prostě dokázali. Tady bych chtěl jenom ještě upozornit na takovou věc, jak počítají matematici. Tady je ta samá věta pro S sudy. Mně se tady tuhle větu podařilo dokázat a měl jsem tady S plus 3 a ukazoval jsem to svýmu kolegovi Larrymu Somrovi a ten přišel druhý den s důkazem, že tady ten odhad je snížit na S plus 2. A já jsem další den přišel, to jde na S plus 1. A on pak přišel s tím, že tohle je optimální hodnota S a ta už nejde snížit, jo? Takže nemůžete to prověřovat jenom na nějaký velice špičce toho čísla. Takže to nejde zlepšit, tady ten odhad, je optimální. Pak jsme dokázali nutnou a postačující podmínku pro existenci šindelovské posloupnosti, kdy prostě nějaký číslo je kvadratický nereziduum, já nebudu říkat, co to je, modulo, prostě nějaký kvadratický, není řešení kvadratické kongruence. A tady je 8× nějaký číslo plus 1. A k důkazu tady té věty jsme použili větu dalšího řeckého matematika Plutarcha, že přirozené číslo je trojúhelníkové právě tehdy, když 8r plus 1 je čtvercem. Já bych ukázal důkaz tady této větičky na tomhle obrázku. Tak tohle je čtverec 5×5. A vy si můžete takhle ty bodíky tady pospojovat na trouhelníky, takže vidíte, že tady je 8 trouhelníků a jeden je uprostřed, jeden bodík je uprostřed. Čili to je tady těch 8R plus 1, 8 trouhelníků. Když bychom si vzali 7×7, tak zase mám 8 trouhelníčků a jeden zbývá uprostřed. No a tady je degenerovaný případ, triviální, kdy ten trouhelník je jenom bod. Tak tuhle větičku jsme použili a tady bych jenom ukázal ještě, jak to vypadá znova detail toho zázračného kolečka. U některých strojů je naprosto nutné to kolečko. Například v knížce Leopolda, tady v této knížce z roku 61, tak tam je podobné zařízení, jako je v Pražském orloji, ale v Pražském orloji schází to, je tam mezera jenom mezi prvním a druhým zubem, tam není ten zub, ale tady scházejí 4 ty mezery, jo? No a když tady scházejí 4 mezery, tak jejich funkci přebírá tady tohleto malý kolečko, jo? Takže v tomhle případě je to malý kolečko naprosto nezbytný, jo? Protože aby nám zajistilo odbíjení, to prostě supluje ty vylámané zuby, které jsou tady, nebo ty by byly tak tenký, že by se to nedalo zkonstruovat, protože Horský si klade otázku ve své knížce, jestli to kolečko je tam dané jenom pro matematickou krásu nebo ne, ale dělali se hodiny, kde to bylo naprosto nutné. No, já jsem navštívil před pár lety Britský muzeum a v Britském muzeu jsou hodiny z roku 1675, kde taky vidíte kolečko tady, který má nestejně dlouhý zářezy, ale tohle je dělaný na teda jenom 12 hodin, ne 24 hodin, kdy potřebujete teda hodně 300. Ta délka obvodu je 300, tady jenom, myslím, 78. Tak, tady je ještě jednou záběr na to kolečko ze zadu a tady jsou teda vidět zuby toho ekliptikálního, slunečního a měsíčního kola a tady je teda to velké závěrkové kolečko a tady je malý závěrkový kolečko. Poslední věta, kterou vás dnes budu trápit, je věta tato, že pro každý přirozený číslo k existuje m větší než k a šindelovská posloupnost ak, takže am se rovná k. Tato věta nám jenom říká, že vy můžete vyrobit šindelovský kolečko, který má libovolně dlouhý tady tenhle segment. Například takováhle perioda tady má 9, což je poměrně velký číslo pro... Ta perioda je 12 a S vychází 45. Půjdeme dál, tady se ještě znova můžete pochochat, co teda vyrobil Mikuláš z Kadaně. Tady jsou zase vidět ta 3 velká kola. Tady někde je to ten bicí stroj, který byl tam teda přidělán později. Je zajímavé, že na Novoměstské radnici není ani jeden způsob měření času. Žádné hodiny tam nejsou, zatímco historické obrázky nám ukazují, že tady nějaký orloj byl. My jsme kdysi chtěli promítat tam, měli jsme takový plán, že by se tam aspoň promítaly nějaké hodiny, k realizaci nedošlo. Co je zajímavé, že ve většině průvodců se píše, že výška staroměstské věže je 70 metrů. Mně se nechtělo věřit, jako že by staroměstská radniční věž byla vyšší než Petřínská rozhledna. A tady na Novoměstské radnici je etalon pražského lokte. Tak já jsem si položil takovou otázku, jak je teda skutečně ta radniční věž staroměstská, teda vysoká, a ukázalo se, že je vysoká 100 loktů. Já jsem teda nejdřív jako přišel jsem do toho ochozu, snažil jsem se spustit dolů provázek, to se mi teda nepodařilo, abych změřil aspoň ten ochoz, jak je vysoký. Tak pak se strýcem jsme měřili vejšku jednotlivých schodů nahoru a vyšlo nám, že tady je to zhruba ve výšce 40 metrů, tak ta věž není 30 metrů vysoká. A pak jsem požádal svého doktoranda Jakuba Šolce, který studoval geodézii a měl teodolit, tak si dal teodolit na Staroměstský náměstí a takhle, tohle je výška věže. Tady změří tento úhel alfa, pak třeba posune teodolit, já nevím, třeba o 20 metrů dál, změří úhel beta. No a tady z těch dvou údajů, třeba tohle označím y, dostanete dvě rovnice o dvou neznámých a z toho vypočtete výšku a vyšla nám přesně 100 loktů. Tak my máme takovou hypotézu, že ta staroměstská věž několikrát spadla, jo, během historie. Vždycky, když zafoukal velký vítr Vichřice, tak spadla. Tak pak postavili dvojitý zdi a už za vlády Jana Lucemburského a my jsme si jako říkali, že on třeba mohl říct, tak už mi konečně postavte nějakou pořádnou věž, která nespadne a která bude mít aspoň 100 loktů. Takže pomocí jako geodetických nástrojů je to přesně 100 loktů. Tady je Olomoucký orloj, ten byl taky totálně zničen za války, ten je ale heliocentrický model, tady je sluníčko, tady je kalendářní ciferník, je to v socialistickém duchu, to dělal akademický sochař Max Švabinský. Takže tady se můžete zjistit třeba, kdy se narodil Stalin a kdy byl výstřel z Aurory a tak. Místo apoštolů nám tady chodí dělníci, rolníci a pracující inteligence. Takhle vypadá teda ten astronomický ciferník. Tady dokonce je malá zeměkoule, kterou obíhá Měsíček. Tady je Merkur, Venuše a další planety. Tady je teda vidět, tady je nějaká selka s bandaskou. A co je zajímavé, že v Olomouci mají také takovéto planisférium Pavla Fabricia z tohoto roku a pomocí astrolábů se dá zjišťovat jejich stáří. Já bych to ukázal tady na takovémhle příkládku. Tady poblíž ekliptiky se nalézá nejjasnější hvězda Prokyon v souhvězdí Malého psa a tím, že se nám jarní bod posunuje vždycky o 50 vteřin za rok, tak za tuto dobu, z těch 430 let, se posunul poměrně dost. Takže v současné době rektascence, nebo takovouhle má rektascenci, měla rektascenci na tomhletom planisfériu a v současné době pro rok 2000 je takováhle rektascence. A z rozdílu těch časů se dá spočítat, že je to starý 430 let, což odpovídá tomu údaji tam. Tak, tady mám literaturu, takže vřele doporučuji tady knížku Zdeňka Horského, ta je nepřekonatelná. Pan Václav Rosický napsal vynikající pojednání o staroměstském orloji, kde je například v řezech orloj, ten stroj orloje. No, tady jsou další dvě důležité aplikace a ještě vám na závěr ukážu pár rarit. Ve Švýcarsku si můžete koupit, já nevím, za 100 000 franků hodinky s orlojem. Všimněte si, že tady ta astronomická, nebo ten horizont je trošičku jinak posazen než u nás. Švýcarsko je o něco jižnějc, můžete mít takovýhle hodinky, je to drahá záležitost. Orloj byl na známkách. Ve Staré Bystřici, to je kousek nad Žilinou, je takovýto orloj, velice podobný tomu našemu, ale důvod je ten, že ho vyráběli v Holešovicích v nějaké soukromé dílně a je řízen mikroprocesorem, takže to je nejpřesnější orloj na světě. Teďka vám dám otázku, kde se nalézá tento orloj, jestli byste si tipli. Všimněte si, že to není tamhleten, protože tady není sluneční ukazatel, ten tady schází. Jo? No tak tady ten orloj se nalézá v Soulu. No to je prostě kopie. No, to já nevím, jak to jako k tomu došlo, jestli radnice dovolila naše, aby si udělali kopii, nevím. V Tienžinu, kde jsem byl poměrně nedávno, tak tam mají takovýhle obrovský sluneční ukazatel, ten mod stroje vidět, který to řídí. A tohle je orloj, který je kousíček od Einsteinova muzea v Bernu. Také je dost podobný našemu orloji, ale na závěr bych tady ukázal, jak mají vyřešenou fáze měsíce. Jo? Tak fáze měsíce na našem orloji zajišťovalo to závažíčko, který pořád mířilo dolů, a tím, jak se ta ručička otáčela takhle, tak se to tam zařezávalo do těch jednotlivých závitů, tím se takouhle pootáčela, no ale tady mají prostě nějakou ojnici, ozubený kolečko a takhle. Takže ten náš orloj má prostě spoustu geniálních prvků. Takže já vám děkuji za pozornost, a jestli jsou nějaké dotazy, tak se pokusím zodpovědět. Jo, tak tamhle vzadu se hlásí. No, snad to bude slyšet. No, asi na Miroušku. Takže já se chci zeptat k těm strojům. Jestli to jsou teda ještě původní stroje a jaký je pohon? Jestli to bylo vždycky mechanický, anebo teďka v současnosti se to nějak zelektrizovalo? Zelektrizovalo se to, samozřejmě. Ano, kdysi bylo tam závaží, který se tahali ručně nahoru, ale teďka jako u starých pendlovek, ale teďka je to tak, že jsou tam elektromotory a ty závaží táhnou nahoru. Ale tady je spousta moderních prvků, třeba tady nějaký bronzový ložiska, ty jsou nový, ale zhruba 70% ozubených kol je původních. Jo? Oni dělali i chemické rozbory a třeba zjistili, že měsíční kolo má trošičku jiný chemický složení než sluneční kolo a kolo od ekliptiky. Jo? Takovýhle věci se dělají. Jo? No ale to je obdivuhodný, že to vydrží, že jo? Teď už je to několik století provozu. No samozřejmě, tady jde o to, že zkuste v dnešní době vyrobit něco takového, že za 600 let se vám sem budou chodit na to dívat, já nevím, turisti z Japonska, z Nového Zélandu a tak. To není jen tak. No, někdy se tomuhle říká high technology of the 15th century. To je opravdu high tech, jo, tohleto. Jak to samozřejmě v Evropě existovalo asi 30 měst, kde měli orloje, takže oni si mezi sebou ty informace předávali. To je jasný, ale v současné době bych řekl, že tohle je nejstarší orloj, který má spoustu takových jako vychytávek, jako, o kterých jsem tady mluvil. Třeba v Padově je starší, ten jim vyhořel, pak se zrenovoval, ale ta renovovaná verze už je mladší než tohleto. Jako je to opravdu unikát, no. No, když se to veme v globálu, tak se uvádí, že to je nejstarší orloj, který je funkční z hlediska toho stroje. Jo? Že ten pražský stroj je vlastně nejstarší, který je ještě používaný. On několikrát nefungoval. Už měl být dokonce i ve sběru, ale vždycky nadšenci to prostě dali dohromady. No. Třeba po té válce, když to viselo jenom na té ose, jo. Tady na této ose to viselo, tak to byl jako určitě zázrak to dá dohromady. No. To je ten boheň nezničil, že? No, tak jako železo, já nevím, kolik to je, 1600 nebo tak nějak stupňů, no. Tak. No. Jinak možná by se dalo říct, že těch orlojů jsou v podstatě, a na to přišel, tu klasifikaci zavedl taky docent nebo doktor Horský, že původní orloje byly jaksi v rovině ekliptiky nebyla tam vlastně, tam by se relativně pojí k tomu, kde zná mapa vlastně. Že? Ano, ano, no samozřejmě. No. Ty starší, který jsou nějaký pobaltský a ten pražský taky ještě, tak ty mají tento způsob projekce severní a novější orloje potom mají opačný způsob projekce. Ty mají zase z jižního pólu projekci. Takže tam jde vlastně celá hvězdná obloha, hvězdní mapy jsou takhle dneska dělané. Ale je to vlastně jakoby opačný zobrazení než tady. No. Tak jo. Už to samo o sobě svědčí o starobylostě toho pražského orloje. Jo. Tak jo, jestli nejsou teda žádný dotazy, tak vám děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště zase. Ten stroj není autorsky chráněný teda asi.